Teďka vyhrašuju challenge. Jestli Kiki sní červenou papričku, celou, kromě toho zeleného, vyhrává tady na stole 150 korun. Kiki, připrav se, jedem. Jest to nic, to Nepálí to moc, nepálí to, nepálí to. Pak to nepálí. Papriku máš ráda, to dáš. Nepálí. Napiješ dohromady. Ne, dohromady ne. Jest, to vyšlo. Rychle. Pálí nebo nepálí? Pálí. Ale jenom jemně. To zvládneš. No. Já ti věřím, yes. Kiki, 150 korun leží pořád na stole a čeká na svého vítěze. Taky a já si budu. Kiki, nelepší to Taky sněz a to celé. já jakou mám snes? A Kubovi tuto? Ty ne. Kuba nechtěl. chce Kuba taky odmítl auto. soutěž. Kuba odmítl. Ale on chce soutěžit taky. Já jsem našel nějakou peněženku, to je moje už, ne? Ne, nech to tam. Já to ne. Nedáš to, vzdáváš to? A jaká? Kiki, čekal jsem. Kubiku, když to sníš ty, tak máš 150 korun. Tak rychle. Daj to, máš. Rychle, 150 korun leží pořád na stole a čeká na svého vítěze. Vzdal to! Nevím. Tak rychle ale. 10. Já se pobruju. A proč by se spobil, maximálně si kousne, že pak řekneš stačí. No, to bych chtěla Tak co? vidět tebe, Zdeňo. Dobře, vypínám. Mám to vypnout? Pálíte radši. Ne, to se nesmí ukrást. Kubo, vrátit. Tak, challenge si